Děkuji. Moje přednáška naruší pravděpodobně všechny představy, které by narušila způsobce, které Hegel o rodinách měl, nebo ze starého Egypta. A vidíte, jak to souvisí s Ifigenií na konci. Tak, v Hegelově chápání dějin, co by série milníků ve vývoji ducha, který se postupně uvědomuje a prostřednictvím lidských postojů k vlastní osobě, ke druhým, ke společnosti a přírodě, zaujímá Egypt klíčovou úlohu. Skrze mýtus o konfliktu Usira se Sutechem a následným Usirovým povstáním z mrtvých a jeho proměnou v krále říše za jasnulých se podle Hegla v lidských dějinách poprvé ustavuje dominance ducha nad hmotou. Doopravdy to řekl. To znamená, že Egypťané podle něj rozhoupali dialektické kyvadlo dějin. No? A jak si ukážeme, tento dialektický pohyb je ovšem ve staroegyptském symbolickém systému prostředkován výhradně aktivním ženským principem, nikoliv jak se Hegel domníval interakcí dvou mužských principů. A nejdřív se ovšem připomeňme, o co v usirovském mýtu vlastně šlo. Tak, z různých zdrojů se dozvídáme, že jeden z prvních bohů a zároveň původním vládce Egypta Usir měl za ženu svou sestru Esetu, už je to tady. Jeho bratr Sutech měl za ženu jejich druhou společnou sestru Nebdhetu. Z určitého důvodu Sutech zprovodil Usira ze světa, tedy se ho snažil vlákat do truhly, aby ho potom mohl brutálním způsobem rozsekat. Připravil ho o jeho mužství, ne nějak symbolicky, naprosto prostě mu uřík spalus, rozsekal tělo a kusy rozesel po Egyptě. Eseta pomocí svých znalostí magie ty jednotlivé díly Usira schromáždila, kromě penisu. Jo? A nicméně byla natolik mocná, že dokázala vyřešit i tuhle situaci, počala s Usirem syna Hora, tady ho máme, tady je Usir, Eseta, Hor. A Hor se vyhýbal různým nástrahám, které na něj Sutech chystal, schovával se v rákosí a tak. Pak se hádali a došlo k několika střetům s tím, že samozřejmě spor byl o to, kdo dosedne na trůn Egypta. Dopadlo to tak, že prostě po různých peripetích byl teda za krále prohlášen Hor a vlastně tím byla vykonána pomsta na Sutechovi za to, co provedl Usirovi, a výsledkem byl teda ne nástup Hora na trůn, což tady není, on na tom tam je vždycky Usir, Hor je tady, ale taky šlo o to, že vlastně byly obnoveny ty Usirovy vitální síly, to znamená, že se znovu zrodil a stal se vládcem podsvět, což je tady reprezentováno tím okem, a to je zásadní motiv, ke kterému se ještě za chvilku vrátíme. Tak, na rozdíl od jiných starověkých mýtů, v nichž podle Hegla stojí proti sobě síly dobra a zla, zatlesnuté v nekonečném zápasu o dominanci, dochází v případě tohohle z toho usirovského cyklu k základnímu dialektickému posunu. Usir totiž do sebe opozitní kategorie zla skrze svou smrt a její následné překročení včlenuje. Takže podle Hegla zde dochází k syntetické fázi dobře známé triadicky chápané dynamiky. Tím, že je navíc subjektem, respektive Usirem, tato syntéza internalizována, tak podle Hegla Egypťané vlastně poprvé formulovali v lidských dějinách koncepci nesmrtelnosti ducha, lidské subjektivity a tím pádem lidské svobody. Tolik Hegel. A já na něj teďka navážu. Jo? Hegelova fascinace usirovským mýtem ovšem opomíjí jednu zásadní skutečnost, a totiž to, že to, co umožnilo prostředkování mezi oběma mužskými principy, jak jsem říkal, tedy mezi Usirem a Sutechem byl princip ženský. Tady máme rodinnou konstelaci. Sutech se nenávidí s bratrem, Horus to je taková bifurkace Osira, v rámci toho principu dobra a
ty, kdo tady mezi nimi prostředky, oni se spolu nejsou schopni domluvit samozřejmě, je Eseta Snepeto. Tak. Tak, přitom jakoby ženský princip v celé Hegelově koncepci je jakoby neviditelný. Jo. V jeho podání je to usir, kdo sutecha podmaňuje, opozici včlenuje, nicméně všichni mužští aktéři této konstelace jsou naprosto pasivní. Jo. Ochablí, slabí, nevyspělí a hloupí. Usir je ochablí do slova. Schází mu totiž přirození, které musí Eseta svými mocnými kouzelnickými schopnostmi přičarovat a způsobit mu erekci. Jejich syn Hor, kterého můžete vnímat jako právě rozdvojenou kategorii dobra, je opakovaně líčen jako nelegitimní nástupce kvůli své nedospělosti. Bohové se mu vysmívají, protože mu páchne mateřské mléko z úst. Maminka Eseta mu prostě musí neustále pomáhat a chránit ho proti strašlivému stričkovi Sutechovi. O nic lépe na tom ovšem není ani Sutech. Sice ten rozdíl od Hora oplývá sexuální a fyzickou silou, ale rozhodně není obdařen právě duchem. Tomu schází. Opakovaně je v mytologii prezentován jako sexuálně chtivý hlupák. Tak, ostatní bohové se mu proto také smějí a mají z toho strašnou zábavu. Takže pro Hegla tak zásadní mužské opozitní kategorie dobra a zla jsou tedy reprezentovány impotentem a mimirem na straně jedné a lascivním hlupákem na straně druhé. Ani jeden přitom nemá dost sil k překonání oné dialektické propasti, která je dělí. A dostatek sil, dostatek moci má právě a pouze ženský princip, reprezentovaný v tomto případě Esetou a její bifurkací Neptetou, která se tam občas vyskytne, když je potřeba. Esetina síle plyne z její schopnosti prostředkovat a navázat vztah mezi Sutechem a Usirem a Horem, s nimiž všemi je navíc příbuzensky spjata. Je přitom dobré mít na paměti, že tato analýza se nijak netýká situace reálných žen v egyptské společnosti. Jo? To, co je na úrovni mytologie zdrojem moci ženských postav, v reálném životě de facto vedlo k mocenské izolaci žen, která se omezuje na starost o domácnost. Takže pozice mocných prostředkujících ženských postav je tak výsostnou doménou androcentrického kategorizačního systému. Tak a zde se dostáváme k ústřednímu tématu, a totiž k paradoxnímu charakteru moci. Z hlediska světského je moc asociována s konkrétním pozicí v rámci existujícího systému kategorií. To znamená, že panovník má tak moc nad všemi svými poddanými, teoreticky, prakticky. V určitém smyslu je to ovšem zdání, neboť moc není inherentní vlastností jeho pozice, ale plyne ze vztahu k ostatním kategoriím, to znamená, kterých se ten systém skládá. To znamená, že moc je relační kategorie, nebo je vždy závislá na určitém systému společenských rolí a vztahů, v jejichž rámci se nabízí a projevuje. To znamená, že máme moc nad někým nebo nad něčím, nemáme moc jen tak. Aby se ten jednotlivec moc udržel, uspůsobuje svůj život pravidlům a strukturám, které moc poskytují. Těmito pravidly je ovšem zvázána omezována, což z toho paradoxně plyne, že čím víc moci máte, tím větší máte omezení. A typický příklad v monarchických společnostech jsou právě různé sofistikované rituály, které omezují prakticky veškeré aspekty života samotného panovníka. Zdánlivě té nejmocnější postavy v systému. Takže z pohledu staroegyptského muže, reálně bezmocné, to jsou ty ženy, co jsou doma, reálně bezmocné ženy vládnou v symbolickém systému silou, která je mocným mužům nepřístupná právě proto, že jsou mocní. Tato jedinečná síla ženských postav plyne právě z nich nezávislosti na společenských kategoriích a na omezeních, která jsou s nimi spojena. Takže pokud bychom měli nějakým způsobem generalizovat typ moci, který byl výlučný pouze pro ženské postavy, mohli bychom je nazvat mocí prostřednic. V rámci jasně polarizovaného kosmu stojí někde mezi jednotlivými stranami.
To umožňuje mediátorkám často vyřešit situaci, která je z hlediska těch mužských kategorií samotných naprosto neřešitelná. Díky téhle vyloučenosti z mocenských kategorií vlastně se z těchto pozic zároveň jeví tahle moc jako jistý typ volnosti, jo? Což vlastně z těch ženských postav v nějakých situacích činí postavy velice nekontrolovatelné a nebezpečné. Muži jsou vázáni do kategorií, ženy se pohybí mezi těmi kategoriemi a z tohohle z toho hlediska ty kategorie můžou naprosto ničit, což taky dělají. Tak, aplikováno na Hegelův systém by se proto dal samotný dialektický pohyb, prostředkující mezi protikladnými kategoriemi, stotožnit právě s ženským principem. Tak, toto pozorování odhaluje další vlastnost řádu, kultury, zkrátka systému kategorií. Řád je totiž ze své podstaty omezený. Ze všech možných konfigurací vztahů je využíván omezený soubor. Pokud by tomu tak nebylo, neměli bychom co dočinění s řádem, ale naopak s nerozlišeným chaosem. Neřád je oproti tomu implicitně nekonečný, jak praví Meridákles, neobsahuje žádný vzorec. Jeho potenciál tomu být vzorci strukturovány ovšem bezmezný. I přes naše úsilí o vytvoření řádu nemůžeme jednoduše neřád zatratit. Chápeme, že je vzhledem k existujícím vzorcům destruktivní, ale zároveň má také potenciál. Symbolizuje nebezpečí i moc. Ačkoliv tedy usirovsko-sutechovské kategorie dobra a zla jsou vůči sobě v opozici, co by kategorie jako takové tvoří integrální součást řádu. Jak tvrdil sám Hegel, systém kategorií, mezi kterými nefunguje prostředkující dialektický pohyb, je systém statický a nefunkční. Pokud bychom užili egyptskou symboliku, je to řád vykastrovaný jako usir, závislý jako hor a hloupý jako sutech. Tuto klíčovou mediační roli ženského principu, která je podle mého názoru skutečně totožná s Hegelovým dialektickým procesem, můžeme ještě lépe než na esetě ilustrovat na jiném egyptském materiálu, a totiž na jedné z verzí kosmogonického mýtu. Text papíru Bremner-Rhind představuje monolog boha stvořitele, pána veškerenstva, který prohlašuje: já jsem ten, který povstal co by vznikající. Když jsem povstal, vzniklo stvoření. Je tam samozřejmě dvojitá hra povstání a té erekce. Všechno stvoření vzniklo poté, co jsem já povstal. Počal jsem se svou rukou, spojil jsem se svou rukou, svými vlastními ústy jsem vyplivnul. Vytíchnul jsem šua, vyplivnul jsem tefnutu, já to všechno vysvětlím. Byl to můj otec, pravce a nun, který je vychoval. Pak jsem je vzdálil a mé oko je následovalo. Poté, co jsem se stal jedním bohem, byly ve mně bohové tři. Když jsem se projevil v tomto světě, Šu a Tefnut se radovali v pravodstvu, v něm se nacházeli. Pak mi přinesli mé oko a já jsem spojil své údy. Tak, to, co text zdůrazňuje, je absolutní jednota prvotního božstva. Předtím, než vznikla mnohost, tedy jakékoliv kategorie a celý stvořený kosmos, pán veškerenstva tvořil v sobě sám dokonalý celek. Následně skrze autoerotický akt, onanie a autofilace, vznikla mnohost. Moc to neskoumejte, ale to je taková zkrumáž. Bůh Šu a bohyně Tefnut představují první gynandrickou, respektive androgynní bytost, která z pohlavně nediferencovaného prvotního božstva vznikla. Tento akt každopádně vedl k vytvoření mnohosti v původní stvořitelské monádě. Klíčovou roli v tomto procesu obnovení jednoty, ono se to jako rozpadne vlastně, skrze navázání vztahu, a tady jsou ty vztahy, jo, ženy dělají pouze vztahy v domácnostech, mezi novými kategoriemi přitom hraje ženský princip zosobněný právě v oku pána veškerenstva. Oko je totiž v egyptštině ženského rodu a ústřední symbol, s nímž byly kontextuálně stotožňovány všechny egyptské bohyně.
což máme tady. Pak se mi vzdálili a mé oko je následovalo. Jo? To je, oko bylo vysláno, aby vytvořilo, opět spojilo toro spojené. Všimněte si, že oko samotné není započítáno jako kategorie. Jo? To máme tady. Poté, co jsem se stal jedním, bohem byly ve mně bohové tři. To znamená Atum, Shu a Tefnut. O oku není ani zmínka. Oko, ženský princip, zde hraje roli prostřednice, bez které nemůže stvoření pokračovat. Pak mi přinesli mé oko a já jsem spojil své údy. Teprve oko umožnilo opětovné spojení. Text pokračuje poté, co se paní oko navrátilo, zjistilo, že jeho místo je zaplněno a rozeslilo se. Ono prostě, on potřeboval mít oko, tak když ho neměl, tak si udělal nové, což oko samozřejmě rozeslilo to první. Jí to teda rozeslilo. Zde je zároveň vidět ambivalentní charakter, který je pro mediátorky nejrůznějšího druhu typický. Na jednu stranu mají moc spojovat to, co bylo rozděleno. Tato moc je ovšem z hlediska kategorií naprosto nekontrolovatelná a proto i velice nebezpečná. Oko se rozezlilo, jakmile zjistilo, že je ze systému kategorií vyřazeno. A to je ten ureus, který znáte z těch faraonských, ono to jako plivá oheň, ono se to jenom nezlobí, ono to plivá oheň a ničí to všechno v okolí. Takže závěr. Ve světle egyptského materiálu, a teď se dostáváme k Antigoně, je chování Antigony, která se aktivně vzpíná mužským kategoriím a nakonec způsobí destrukci tohoto mužského světa, zcela srozumitelná. Hegelova mizogynní pozice ve vztahu k reálným ženám mu zabránila porozumět tomu, že ženský princip je ve své reálné bezmoci naopak zásadním způsobem mocný, a to právě skrze paradoxní kvalitu moci. Řečeno s Hegelem, mediační dialektický proces je klíčový pro oživování systému kategorií. Paradoxně ovšem toto oživání spočívá v neustálém ničení, respektive překonávání kategorií, mezi nimiž prostředkuje. Nové mužské kategorie zkrátka vznikají destrukcí starých mužských kategorií. Takže alespoň ze staroegyptského pohledu dialektika je zkrátka holka. Děkuji. Tak já jsem byl pověřen moderováním diskuze, takže moje první otázka je, jestli má někdo z vás nějakou otázku. Tak já. Mně přišlo, že jsi říkal, že je Hegel mizoginní, to mi nepřišlo jako nějak úplně dokázaný ještě. Já jsem to potřeboval, já jsem to potřeboval zdramatizovat. Je to dramatický prvek, dobře. No. A umyslím si ještě na ten první slide? Jo, jasně. To je ten první, takže... Ne úplně jako první. Tenhle. Ne, ještě. Ne úplně první. Jo, ne úplně. Ano, úplně první. Úplně. To není pán celotoze, já teda potřebuji fotit kvůli. Jo, ne, to je první. Já se zeptám, jak to je v těch slupovách, jak to nějak teda otázku třetího pohledu, nebo ne, jste to krátce zmíněl? Já jsem, aspoň jsem o tom, jako já nevím, já pohled je. Terezo, pomož mi s tou bolestí. Já jsem se nedašel. Třetí pohlaví, podle mé znalosti Hegel netematický. Systém je založen nějakých androcentrických předpokladech. Jo? Jako ten, kdo drží reální moc v rámci společnosti, je prostě muž. Ty kategorie, které znáš, když člověk zemřel, tak ten
ten výbor, podle kterého se vlastně přizpůsobovali, podle kterého probíhala ta proměna toho jednotlivce z nějakého jako blaženého zesnulého, byla podle mužského vzoru, bez ohledu na to, jestli to byl člověk muž nebo žena. Takže tyhle kategorie jsou obsazené muži. A z hlediska takového systému, v okamžiku, kdy jakoby ten systém neumožňuje, aby ženy tam nějakou pozici měly, no ale tak ženy vlastně jakoby paradoxně získávají moc, kterou ty mužské postavy nemůžou. A totiž jakoby tu nezávislost, to je jakoby ta nezávislost na těch omezeních, který sebou jako ten kategorizační systém vlastně nese. A v tu chvíli oni právě jsou taková jako fluidní a vlastně destruktivní síla. A jo, v tom Egyptě to je explicitní, oni prostě jako niče a jsou tam prostě velký bohyně, který na konci roku celý Egypt prostě spražej žárem a jo, je to vysloveně jako ženský hněv, který má jako kosmogonický charakter. Můžu se zeptat, v této souvislosti došlo nějaký rekonfiguraci, že jsi dostal teda Kleopatra k moci? No, to je, a to samozřejmě Kleopatra je jako jedna z mnoha ženských faraonek, jo. No. To je zajímavá věc. Ono to bylo tak, že by ty ženy s tím jako nepracovaly, jo. Takže ačkoliv ten archetyp toho zesnulého je Usir, tak je hrozně zajímavý pozorovat, jakým způsobem vlastně ty ženy tohle paradigma se snaží měnit nějakým takovým jako subverzivním způsobem. Jo. A co se týče těch ženských faraonek, tak to bylo tak, že když se to hodilo, tak vystupovali jako muž a v nějakých situacích vystupovali jako žena a někdy jako muž, žena. Takže tam je pak zajímavé pozorovat, jakoby, tam, a tam jsou potom jakoby teologické nuance v těch textech, kdy oni změnějí jakoby nějaký znak, který vlastně zásadní, jakoby tam dodá nějaký ten femininní prvek, ale to je prostě taková velká otázka sama o sobě. Takže ono se to měnilo, je možné tam sledovat ty změny a je zajímavé právě konfrontovat pak tuhle kreativní práci s tímhle modelem oproti tomu jakoby dominantnímu diskurzu. No. Ne, já nemám ani dotazy, ale jako, to je takový jako na vědecké radě Univerzity Karlovy, jestli tam něco, co je známý v tom oboru, a no, mám velmi jsem interdisciplinární. Tak já jsem se chtěl jenom, mě přijde, že to, jak to popisuješ, že jo, to s tím, že se jako, je tam jakýsi implicitní princip v pozadí, který se stane jako klimatizem a tím se to zhroutí. A to mi nepřijde, že je úplně ten Hegelův jako model, jo? Že on je to jako vlastně zajímavý model, že jako udělám tu implicitní strukturu explicitní a tím najednou se neví, co se s tím stane. A jako ono to souvisí asi i s Hegelem, jo? ale je to hroutí. Ne, tam ono, jako by to není tak, že oni, že jo, tam je to, že by neustála, ono to funguje v nějakém jako equilibriu, jo? Ten systém je nějak, on, aby ten systém mohl fungovat, tak on potřebuje pravidelně v nějakém jako kontrolovaným způsobem být ničený, aby jak se ta žena dostala k moci jakožto faraon, tak to muselo mít nějakou situaci, která jako vedla k tomu, že jako už no, to byly prostě nějaký příbuzenské situace, kdy se staral svého mladého syna, který byl jako faraon třeba. No. To jako to už jsou, a to je vlastně to je trochu irelevantní. No není, protože to je způsob, kterým se jako hroutí ten řád, že to je teď. On se nehroutí, protože ona se potom nechává zobrazovat jako muž. Ale tím se snaží zachránit, aby se nehroutil, ale jako, jasně, dobře. Protože život to jako přinese, jo. Já myslím, že děkujeme za příspěvek.